když jsem si myslím, že projekty už jsou docela kvalitní v poslední době. Už to není potom, že si ty odpokra otvírají na druhou stranu a prostě, no, ale už se ten zákazník jako se vyčíval, to ale stejně jako takhle se to vychoval. Přestože jsem právě prostě, že jsem tady měla nějaký pohodě na nějaký Audi, takový tam, nevím, technický auta, takže určitě jsem to investoval na městskou strojku. A jako prostě zjistíš, jako jestli to bude nějaký větší variety, kdyby nebo ne. Tak prosím, to je to, ale jako budu.